já jsem si neček 11 a tohle je již 9. epizoda mého survival Minecraft Let's Play. Mohli jste si všimnout, že již mám Raymond, protože už vyšla pro Minecraft 1.3.1 a v minulém díle jsme se vydali do Netheru, postavili jsme si Netherport a vyenchantovali jsme si nástroje a zbraně a brnění a tak. A v tomhle díle ještě nevím, co budeme dělat, ale nejspíš ještě tady něco uděláme v Netheru. Natěžíme si něco, pohrajeme si s ghastama, s blazema a se zombie pigmenama. No, tam už koukám, jeden je. A potom si ještě vylepšíme sklep a uvidíme, jestli nám zbyde čas ještě na něco dalšího. Tak jo. Já nevím, proč jsem šel jindy, proč jsem šel sem. Počkat, jak jsem se sem dostal. Ani nevím, no to je jedno, jdeme tam. Jo, tady jsem šel. Jo, vlastně jdeme radši tudy, tady to je takový jako lepší. Tak jo. Na ty raj minimap ještě koukám nějak moc tady. V netru není nic vidět. Ona moc užitečná v netru není, ale tak checkpointy si tam můžu dát stejně, že jo. Což je asi tak to nejdůležitější. Fám, sice jsem to už říkal v několika dílech, ale nebudete to se doufám brát jako cheating, který mi nemá, protože podle mě to není cheating, je to jenom rozšířený prostě Minecraftu takový a člověk si sice umístí checkpoint, zlepší mu to orientaci a tak, ale myslím si, že to není až takový jako prostě, já nevím, too many items, že jo, a tak. Takže tak. A jo, lopat už nemáme, koukám, ale máme sousendů docela dost. Ale já si ještě trošku vezmu, abych měl aspoň tak jeden stack. No, tak ještě. Jo, akorát, tak jsem to počítal dobře. A netherreku máme dost, ale já si stejně ještě trošku vezmu. Koukám, že ten diamantový krumpáč už máme docela zničený teda. To nám moc dlouho nevydržel. Co to? Hej! Proč tam nemůžeme projít? Tak to jsem nepochopil. Tak to jsem fakt nepochopil. Tak to musíme objasnit tohle. Co to tohle je? To je jak nějaká chyba tohle? Že ze sousedu nejde normálně více. Ale když to zničím ten blok nad sebou, tak už je to v pohodě. Hele, tohle bychom si taky mohli vzít, na to jsem jim trošku zapomněl. Tak jo, to si vezmeme. Vím samozřejmě, že jo, co to je. Teď jsem si teda akorát nemohl. Glass Stone samozřejmě. Jen mi vypadl název. No. Aspoň budeme moct používat už lepší světlo, nejenom z redstone torček, teda z redstone torček, nejenom z torček, ale budeme moct používat glowstone a taky glowstone lampy, jo. Nebo redstone lampy, já nevím, to prostě světlo glowstone, který je kvalitnější. Dneska nějak, nevím, no, nějak jsem asi unavený, nebo co. Vezmeme si všechno, prostě. Takže nemáme silk touch. My jsme toho měli víc, a tak nevadí. Počkat. No tak. Tak nic, no. Tak si to nějak
Získáme, prostě těžíme. Protože ty nether bricks by se nám mohly hodit. Tak jo. Tak dobrý. Tak jo, ještě trošku si vezmem houby tady, protože sice jídla máme dost, ale tak třeba si zasaďme obří houby. Nám to bude třeba hodit. A máme jednu červenou, takže v pohodě. Tady je koukám druhá. Sousendu. Tak. Aha. OK. Tak jo. Takže máme toho dost. Já myslím, že se pomalu vydáme zpátky. Ovšem, pokud najdeme Netherport, protože jak si teď absolutně nevím, kde je. Fakt, já jsem se totálně ztratil teď momentálně. Třeba mi... No, tak to mi fakt pomůže, co? Tak to nějak zkusíme. Uvidíme, no. A tam jsem slyšel... Blaze. Blaze jsme... Teda Blaze. Gasta jsme... Jo, jasně. Takhle trefíme, v pohodě. Net, bricks... Tady jsme byli, tady jsou naše torčky. Když jsme vlastně mohli zapálit tady. Tak ne, no, nemohli. Takže tudy. Ne. Tak to není dobrý. Takže tě trošku zastříníme. Sejmeme tě. Tak to bylo vedle. No jo, no. Poce, kam se spoděl? Tam si. Tam je další. Jsou všude kolem. Kde jsi? No tak. Jdeme sem. A sem. To jsme proletali vlastně. No je. Už to na vás letí. Ne, ničíte ty most. Jej. Tu, to nebylo. Oh. Ona je po něm? Není po něm. Tamhle. Mám tam proto jít? Je, se tam nechce. Tak já tam půjdu. Já jsem vlastně ani nebyl ještě. Je to tu nebezpečné. Tak to jo. Kašlem na to pár expů. No, Gastovi jsem si, ale... Na to kašlem teďkon. Tak jo. Jo, tady někde by měla být... Jo. Už vidím portál. Takže, jak se dostaneme dolů? Jo, já vím, tady někde jsme. Jo, to je naše cesta. Kde jsme v minulé epizodě se sem dostali. Tak jo, takže jsme v pohodě. A jsme dole. Jo, a teďkon. Tohle, to jsme nestavili my. A to neznamená, že když jsme to nestavili, že by nám to nemohlo pomoct, že jo? Musíme se trošku porozhlídnout tady. Jo, to jsme určitě stavili my. Jo, už vím, jak se tam dostat, v pohodě. Ale no tak.
jsme skoro u portálu. A tak trošku jsem. Že jsme si ještě zahráli se zombie pigmenama. No a ještě nás chodí do lávy. To se nám teď nehodí. Lávovou koupel si dáme někdy jindy. Tak, jde se zpátky. Počka. Ještě jednu věc. Takže nazveme to portál 1. Dáme to, zkusíme udělat takovou fialovou. Takovou. To je sice taková spíše růžová, já to nechám. Tak, ať se to hodí k tomu prostě, tady k těm, zatím těm. Tak jo. A jsme doma. Skoro. Už jo. A tady se nám to, dobrý. Tak jo. Tady si označíme náš barák. Dům 1. Dáme si to. Třeba červeně. Trošku tmavší. Čekat. Tak to nebude čekat. Jako dělat tu tmavší. To ne. Takhle. Jo. Ta je tmavší. Tak, dům 1. A je to. Možná se vyspíme. Venku je tma, tak se vyspíme. Tak. Tady nám asi se nic už neupeklo. Ne, už se nám nic neupeklo, už jsme si všechno upekli. Tak jo. Máme dost materiálu. Si se všechno prostě naházím. No tohle. Si radši vezmu sebou. Nebo ne sebou, ale prostě si to nechám u sebe, protože člověk nikdy neví. Jo. To tady můžeme. No to si necháme teď, budeme asi udělat ten sklep. My jsme to prostě měli taky hezký. Ale lopatu si uděláme, protože... Jak si... No počkat. Nejdřív dopotřebujeme tuhle stu. Tak. Nám bude chvilku trvat, než to uděláme. Uvažoval jsem o přestěhování. Ale ještě nevím, protože to mi se jako líbí. A já bych takový pořád nějaký, já nevím, si představu takovou prostě, já prostě, nevím, takovou vesnici prostě, jako si postavit a tam si udělat prostě, já nevím, přehradu a takovýhle. Takže to ještě uvidíme, jestli to bude dost pracný, ale myslím si, že to, když se do toho pustíme, takže to zvládneme. Tak jo, si to obalíme takhle netherrackem, nebo těma netherbrick, asi netherrackem. To bude takový jako asi hezčí, jakože se to víc hodí na ten nether. Jo, tohle jsem trošku ještě nevykopal, jaksi. Mám dojem, že se teďkon o ty jedna trojky můžou i jako ty zombie pigmeni sem přesto portnout k nám, takže možná nám tady občas přijde nějaká návštěva. Ale tak to nevadí. Tak. No a
Jo, strop možná bychom taky mohli udělat. Tak jo. No. Chce to pořádně vyenčantit něco. Doufám, že toho materiálu máme dost. Do netru se mi už nechce. Ale tak snad jo. Jo, tam bychom to ještě měli zadělat. A to zaděláme spíš dřevem. Jo, aha, tak to trošku nevyšlo. Jo, my to vlastně obalíme takhle. My jsme tady nemuseli se zdova se dívat na dřevo. Je to takový přirozenější. Jo, a to samý tady. A akorát ještě podlahu. Tady máme to skrytý uhlí, kde bychom někdy potřebovali. Že je ho tady hodně. Takže když budeme potřebovat někdy hodně nutně uhlí, tak si prostě rozkopeme sklep a tam to uhlí budeme mít. Pořád jak dělá zvuky ten port. Už mi to leze na nervy. Tak. Jo, žebřík ještě. Jo, ještě se neudělal. To ne, jak jsem chtěl. A doufám, že máme světlý dřevo ještě nějaký. Ale myslím, že tam ještě něco bude. Ale... Tady ne, a jo, máme, takže v pohodě. Sice břízek kolem máme dost, ale nechce se mi to kácet. Jo. Takže v pohodě, tohle si tady všechno odložíme. Netherrack nám ještě nějaký zbyl, kdybychom si chtěli udělat třeba krb, tak se nám to bude hodit. No. A teďko ještě si tady vyházíme tu hlínu, necháme si u sebe jen taky dost, jo, slovo jsem tady necháme taky. A vyrazíme na takovou jakoby výpravu. Ještě se tu porozhlídneme. A najdeme vhodné místo, jak jsem říkal. No, my jsme si možná mohli udělat tu vesnici tady. Já si přece opravdu prostě takovou přehradu. Že si uděláme asi z cobblestone prostě. Nebo možná z těch kamenech cihel, ale spíš z cobblestone. Protože ono to bude vypadat tak jako, nevím, navíc to nebude tolik pracný. To chce ale pořádnou takovou jako řeku. Musíme prostě najít pořádnou řeku, jinak to nepůjde. Tak co tady? Tady bychom mohli najít. No, tak tam někdy půjdeme těžit. Tam, jak to, no prostě, jak... No, asi všichni víte, kde, jak tam je vidět ta láva. A... Ale nějak řeku tu nevidím. Tam ne, budeme spíš vejš, jako... od baráku na sever. Je to tam nějaký samý kameny. Abych někam nespadl, jak se budu dělat do té mapy. No, trošku půjdem prostě a pak se porozhlídnem v mapě. No. Nějak řeku tu nevidím pořád. Pořád jenom takový malý jezírka. A nebo velký jezero, že ho máme před barákem, ale řeku pořádnou, prostě dlouhou řeku prostě. To tady nějak není. Takže nevím, tady máme už hory. To už se mi tak nelíbí, nebo jako líbí, ale nechce se mi to stavět tady. Navíc tady je to takový celý pokrytý nějak kamenem, ale je to takový jako... Nevím co, jako...
prostě to není takový jako hezký, no. A zase třeba jakože samozřejmě na těch kamenech se najde třeba jako plno uhlí nebo i železa. No. Tak půjdeme ještě dál. Já pořád, ale to je tím prostě jenom jak to, jak to je v dálce ten obzor modrý, tak já si pořád připadám jako, že tam je moře. Tak tam pořád jdu, protože u moře by se mi to dost líbilo. A přitom tady moře žádný není. Tady občas akorát jsem tam jezírko. Když tam to vypadá fakt jak moře, tam určitě je moře. To fakt vypadá jak moře. Ach jo. Někde tam tím směrem určitě moře bude. Ale kde? To je otázka. Asi hodně daleko. Tak jo. Koukám zase louka. No. Tak jo. Ale co tady v těch velkých biomech je, nebo biomech, dobře, je zase dobrý, jakože prostě v tom normálním generátoru má člověk strašně moc té džungle. Už to udělali prostě v 1.3 teďko jako změnili prostě, že tady ty džungle už není tolik. Což se podle mě, mně se to líbí více, aby prostě ta džungle byla vzácnější. A nebo to je tím herním, tím typem světa velký biomy. O, biomy, dobře. Moře, ale sice to moře není, já vím. Jsem zvyklý z Optifine, že tam je tom, kdyhle ten modrý obzor není. Že to tam mám přednastavený prostě. Teď jak tam vidím tom, ten modrý obzor, tak si říkám vždycky moře. A žádný moře. Jo, já zapomněl taky, že tu máme pár společností. Co? 3 kostlivci. To já nějak jako nemusím. Taky budeme tady. Potichu snajprovat. Ne, on si nás už všiml. Jau, kdo mě to sejmul? Byl jsem prozrazen. Jdem na něj s mečem. Doufám, že jsem nesejmul psa tím šípem. Ale snad ne. V pohodě. Hele, psa bychom si mohli ochočit, já si ochočím psa. Aha. Tak, to bude náš věrný pes. Proč umíš tak křivě? Nechceš najíst? Tak jo, jdeme. Tak, tentokrát jsme nějak nic nezískali. Moc jsme to ani nějak neudělali. Ale toho psa si odvedu nejdřív domů. Ne, on nás bude doprovázet. Ale nebudem na něj čekat, teď se naučí běhat desky. Oj, kámo, čau. Ať se ten pes pocítí dlouho. A já jsem spadnul. No. Jako, hele, jako kámo, nemusí se za mnou skákat do každé díry, do kterých skočím. Nebo spadnu, dobře. Ale tak nevadí. Aspoň je to věrný pes, chtěl mě třeba zachránit. Buď a nebo až chcípnu, tak mě chtěl sežrat, to je taky možné. Ale NPC jsem se, yes, yes. Doufám, že to není nějaká, v kterých jsme byli. Jau. Či je to tam vykrade. Zrovna. Pse, přežij to. Aspoň máme společný kadry. Sejmi ho.
doufám, že se netrefím do psa, abych ho měl dát najíst. Nechcípne. Jo, asi v pohodě. Tak jo. No, teď bude muset živit i toho psa, no. Co? V pohodě. Tak jo. Jo, ta NPC vesnice... Hele, to je určitě džungle. No tak jo, no, tak si tam pak zajdeme, obrovská džungle. Jo, tak tady jsme určitě nebyli. Ale to je nějaká malá vesnice a tady určitě nebude ani kovárna. A já chci kovárnu. Enderman. Pavouk. Hm. Jo, jestli ho ten pes napadne. Jo, aha, no, tak on takhle, jo. Ty takhle. Tak to jo. NPCčko. Kámo, měl by si dovnitř, jako víš co? Chápeš mě, ne? Asi ne, co? No víš co, tady rekord má. Oni vylezou zombíci a oni by tě mohli jako sežerat, víš co? Říct se tím kamarádem, co máš tady, vevnitř, víš co? A vůbec, co prodáváš? Hm. To je fakt výhodný, tyjo, to už jsem tady někde viděl, tak ty to nemáš výhodný, jako. To sorry, ale to jsem to nic nekoupil. 14 knih a za to jeden emerald. Hm, tak jako, mohlo bych tě vytěžit ty knihovny a pak ti to prodám. OK. To bude pro nás výhodný oba. Tak, máme kolik? 20 knih, 21 vlastně. Kámo, ty jsi kovář, takže tady mám je kovárna, co? No, jo, to určitě teda. Víš, já tě ochráním a ty za to budeš jen mým sluhou. Tak jo, já ti prodám ty knihovny, co jsem ti ukradl. Tak aspoň máme jeden emerald. Třeba si za to někdy něco koupíme. Kde je ten pes? On tady lítá kolem? Kam zdrháš? Jsi to? Ty. Jo, jsi. Hele, já bych jen tady mohl dát ty dveře. Jej. Kámo, já ti dám najíst už radši. No, to ještě přežije v pohodě. Tak co ty? Jo, tak to je nevýhodný, kámo, to fakt neprodáš. Jo, to je zase tenhle debilní barák. To se nechci běhne Enderman. Ale s tím psem ho dáme úplně v pohodě, ale já nejdřív sejmu ty kostlivce tady. Jdeme na něj. Pse, já ti dám najíst. Pak půjdem na něj ho. Tak. A jdem na něj kam. Ne, on se portnul. To jsem nechtěl, aby se stalo. Dobrý. Kde jsi? Tady. Tam jsem pomohl. Haha. S tím psem. Doufám, že by ten pes aspoň trochu pomohl. A řekl by, že jo. Aspoň trochu, snad jo. Kde mají tu kovárnu? Když je tu kovář, tak to musí být i kovárna, ne? Jde o to, kde je ta kovárna. Že by byla tady. To nevypadá jako kovárna. Já, že se to tady jen tak náhodně, že to nemusí být kovárna, když je tu kovář. Nevím. No nic, počkat. To bylo nějaký? Nevím. To slyšel jako kdybych šlápl na nášlápný tlačítko. To je divný. Tak se pojádáme do té džungle. Tam to bude zajímavý. Třeba najdeme tam tu džunglovou pevnost. Kámo, doufám, že tě nesejmu potom. Možná, že ten pes se v té džungli zabije. Když ho nebude skákat po těch stromech, tak... Nevím, jak to s ním dopadne. Spider jockey! Spider jockey! Yeah! Nejdřív se jmenuje Creeper. Jajaj, to jsem trošku nevím. Chytám. Spider jockey! Aha, tak zase jsem spider jockey. Pojde. Tak jo. Jo, možná bychom se mohli trošku najíst. By možná neškodilo.
doufám, že je velká. Vypadá to, že jo. Hele, tam bude velký jezero a možná i hluboký. A nebo to bude moře. Aha. Co ten pes se přede mě pořád... Jo, tady jsou vlastně... Kámo, jestli spadneš tam dolů, tak... Se mě nepřej. Já ti nedám na žrat, když spadneš dolů. Ale já si vezmu. To vidíte ty kakový rostliny, nebo jak to mám říct, kterých člověk získá kakový boby. Řekli, že ty menší rostliny, že jsou nezralý. Asi nejsou nezralý, no. 8. Máme, tak možná, že si uděláme nějakou farmu. Jumping! Těsně vedle. Ale hodně rád bych našel tutu. Nevím, jak se to jmenuje prostě, ale takovou tu prostě pevnost. Džungli. Že tam jsou i ty pasti prostě a je to tam dobrý. Kakový bob je fajn, ale co s tím budu dělat? Si můžu udělat koláčky. A to je tak všechno, jako. O jídlo zrovna právě, že na úzi nemá. Nebo vlastně může to sloužit jako barvivo. To je taky fakt, no. Jsem koukám dostat daleko od baráku. Tak co? Co pak tady najdem zajímavý? Jak je to velký? Oh, hej. No jo, no, velký biomy. Tak jo. Kde je ten pes? Halo. Ty tu nejsi? A, ah, jsi tu, takže v pohodě. Tak jo. Tak jo. Ouej, ouej. Je to vypadá tak jako zajímavě. A jak to hezky porostlý všechno. Železná ruda, ale my máme všeho dost teďko. Maximálně by se nám hodil nějaký diamant. To je tak všechno. Ale to se podívám. Sice to není moře, jo, to jsou takovýhle ty velký jezera v té džungli. Ale my chceme... Prostě moře. Nebo vlastně já taky původně hledal řeku. Buď řeku nebo moře. Prostě jedno z toho. Ale ne řeku v džungli teda. Ale až přejdem tu džungli, tak tam určitě bude něco zajímavého. To není oceán, nebo moře. Jo, tak možná bychom se mohli najít. Zase hlad. Tak já to vidím pomalu už pro konec tohoto dílu. Se nějak moc jsme toho neudělali, ale tak jsme si vylepšili sklep. Vrátili jsme se bezpečně z Netheru. A prošli jsme docela dost velký místo.
Takže jako v pohodě asi. A v příštím díle. Hele, ocelot, ale já nemám ryby. V příštím díle si asi budeme dál hledat prostě. Budeme prostě chodit do neznáma a snad tu řeku už najdem. Nějakou prostě nějaký takový dobrý místo. Vím, že jsem prostě nedávno dokončil barák, ale zase jako přece jenom, co bychom dělali, když bychom nechtěli prostě třeba stavět něco a tak. Takže já se s váma pro tento díl opravdu loučím. Bude to jeden z mála dílů, který bude ukončen mimo náš dům. Takže se loučím. A čau.